Přede mnou se mlha zjevila a za mnou cítím, že tam někdo je. Ten srpek je přece kosa a vedle ní kdo si stojí. Mlha byla a už není. Do očí mi smrtka hledí. Mlčí, mlčí. Ještě trochu zbledne a pak náhle, jako její ostrá kosa, ostře řekne. Pýcha zloba, všechen nerad, rozmáčknu ho jako neřád. A co zbude z velké zloby, rozložím já na atomy. Dej si k tomu jednu kávu, než před tebou kosou mám. V hrnku držím chladnou kávu a nad smrtkou ledabile mávnu. Pak jí s klidným hlasem říkám, nebojím se, smrtko bledá. Dřív nebo později vždycky přijdeš, nesklameš, ty jsi přesná. Rakev je mi už teď těsná, nebojím se, smrtko bledá. Dám si ještě jednu černou kávu a pak můžeme jít k pánu. Ty jsi jenom smrtka šedá, co šeď a strach v světě hledá. Já vím, jak jsi slabá, umíš jenom kosit. Náš pán však umí více, náš pán Bůh umí život nosit. Proto se tě nebojím a před tebou obstojím. Vím, je to tvoje práce, všechno ničit, všechno kácet. Já však věřím v život věčný. Proto si dám ještě kávu, než nad tebou hůl svou zlá. Smrt se dívá, stále hledne. Nakonec se zasměje, vezme kosu, dá ji stranou a kávu si dopřeje. Víš, chlapče, ty máš pravdu. Možná přijdu zítra k ránu. Ale i v tom pravdu máš, že mi jenom tělo dáš. Avšak duše, ta je věčná. Ta je věčná, nekonečná. Dopila si v kávu v klidu, vzala kosu, kývla hlavou a pak řekla větu hravou. Jak jsem řekla, přijdu zítra. Nebo možná večer dnes. A pak můžeš hledět třeba do nebes. Ale můžu také přijít až o hodně později. Všude ve světě mě lidé hostějí. Života si neváží. A co to práce obnáší? Musím často kosu brousit. Nikdo se mnou nemá soucit. Lidé se jen pořád řežou. A já nevím, kam si skočit. Nedají mi chvilku klidu. Jednou tady, pak zas tamhle, za lesem, či na druhém konci světa. Tam, co křičí hlady. Vážně, už si někdy nevím s touhle prací rady. Jsem na všechno sama. A je to čím dál horší. Lidé se zdravím se souží. Tamhle ajc a tamhle tohle a tu ouhle. Už zas musím kosu brousit. Jakoby nemocí nestačilo. Pálí vás lidi dobré bydlo. Čím dál více trýzníte a o krásách světa, už nic nevíte. A nejhorší je na tom, že mi práce na bedra vkládáte a ještě mě za to káráte. Jak říkám, jakoby nemocí nestačilo. Pálí vás dobré bydlo. Od věku do věku se pro majetky vraždíte. Co k tomu ještě říci? Všichni víte, jak to chodí. Umíráček pořád zvoní. Ne, ne, dejte mi už všichni pokoj. Že já za to všechno můžu?
Ne, ne, mně už stačí tahle práce, že mám lidi na dně práce. Nemoc, ta si nevybírá. Dnes si jura, zítra troska. Je to jak když házíš kostka. Jednou všechno a pak nic. Koukáš jako z nemanic. Jsi nula. Pícha musí stranou. Možná už zítra povezou tě černou branou. Tam, co jsou ty kříže. A pak budeš možná ke nebi blíže. Víš, jsem tu jenom krátce. Váš život je pořád v sázce. Je to tak, jako když si vsadíš. Projedu ty šraňky, nebo zbudou rudý kaňky? Měl jsi štěstí, vyhrál jsi. A co zítra? Troufáš si? Možná zítra budeš mít také dobrý den. Já to beru s přehledem. Ale pořád nemůžu jen tobě zírat, jak pohrdáš životem. A pak přijde moje směna. Vyhrnu si rukávy a pak můžeš prosit. Už je pozdě. Už je pozdě. Musím kosit. Víš, je to práce nevděčná. Nikomu se nezavděčíš. Nikdo o tě nestojí. Ale je to, jak to je. Nemám nikdy dovolenou. Nemám nikdy pokoje. Musím dělat ráno, v noci. Musím pořád jenom kosit. Nezamouřím ani oka,